Tak já vás zdravím, jsem Honza Polcer, možná mě znáte z internetu, možná ne. Připravil jsem si pro vás krátkou 40-minutovou přednášku o fotogaleriích v Drupalu bez speciálních modulů. Dostal jsem pár podnětů, že ten název je možná trošku zavádějící, takže o čem to přesně bude, ta přednáška nebo to, co vám tady budu popisovat, je v podstatě několik tipů k tomu, jak si vyrobit něco, čemu můžeme říkat fotogalerie v Drupalu, s pomocí standardních věcí, jako jsou políčka, views, anebo nějaké colorboxy, lightboxy a podobně. Těmi speciálními moduly nemyslím to, že bychom tu fotogalerii vytvářeli čistě jenom s tím, co je v jádře Drupalu, ale myslím tím to, že nepotřebujeme nějaký speciální modul nebo plugin, jak bývá třeba ve WordPressu, který jenom zapnete a on vám sakum prásk tu funkcionalitu galerie zprovozní. Ten můj názor je takový, že tu fotogalerii bychom měli dělat vždycky víceméně standardními věcmi v tom Drupalu, což jsou právě ty políčka a views, abychom se vyhnuli nějakým problémům při dalších nějakých upgradech a podobných věcech. Takže nečekejte, že bych tady teďka ukazoval nějaké speciální programování nebo nějaké hardcore věci. Tak, jo. Krátké nějaké představení, jak jsem říkal, možná mě znáte z různých webů pod přezdívkou MaxiHorel, neptejte se, co to znamená. S Drupalem funguji tak někdy od roku 2004-2005, tehdy to byla čtyřková verze a různě o tom se snažím psát. Impulzem pro tohleto téma přednášky byl častý dotaz mých zákazníků nebo čtenářů, co mám na blogu, jestli bych jim doporučil nějakou fotogalerii pro Drupal. Odpověď je ve většině případů, že bych jim žádnou fotogalerii pro Drupal nedoporučil, protože v podstatě každý si pod pojmem fotogalerie představuje něco úplně jiného. Někdo má vizi, že chce stavět druhý Flickr nebo něco podobného. Někdo pod fotogalerii představuje nějakou proklikávačku obrázku v popisu nějakého produktu na e-shopu. Někdo chce něco mezi tím, zkrátka každý má nějaké různé odlišné potřeby podle toho, kterého webu. A proto doporučovat nějaké speciální univerzální řešení, jako třeba když máte e-shop, máte Drupal Commerce, tak u těch fotogalerií mi nepřijde úplně super. Tady jsem to trošku zmínil, čili tím speciálním myslím moduly, jako byl kdysi, myslím, že v Drupalu 5 Acid Free Albums, jestli jste někdo znal, a nebo modul Image, který byl až do 6, ten měl v sobě přímo jakoby součástku na vytváření a správu galerii. S tím, že potom tam byl trošku problém, pokud jste upgradeovali na Drupal 7 a novější. Takže opravdu ve většině případů, pokud opravdu nestavíte nějaký specializovaný web čistě jenom na fotky, nepotřebujete nic extra speciálního, stačí vám fakt ty políčka, views a nějaký JavaScript, který tam bude něco někde blikat. Takže já jsem tady zvolil, používám Colorbox, což je taková, řekněme, lépe vypadající alternativa Lightboxu a podobně. Samozřejmě, když byste stavěli nějaký pokročilejší web, jak si ukážeme, tak Drupal umí i více věcí s těma fotkama. Potřebuje už potom různé speciální moduly, ale dovede pracovat i s EXIFem. Hromadný upload, ten mám tady zmíněný v Drupalu 8, už je bez problému, pokud máte HTML5 prohlížeč, jakože asi ano. V sedmičce se to taky dalo řešit různými věcmi a podobně. Takže na začátek jsem vybral takový ten nejčastější příklad, kdy někdo chce fotogalerii a míní tím zobrazení obrázku někde pod článkem, kde budete v podstatě překlikávat fotky a jenom je zoomovat do nějakého colorboxu, což si myslím, že je takový drupalovský základ, takže asi všichni dobře znáte a umíte.
podstatě musíte přidat nové políčko k článku, nastavit do zprávy zobrazení, tam to nějakým způsobem upravit, jak to má vypadat a přidat nějaké styly. Já jsem tady zvolil například Flexbox, který mi přijde teďka z těch moderních CSS technologií jakoby asi nejjednodušší řešení, jak třeba zobrazit fotky v nějaké mřížce. Ukážeme si to trošku konkrétněji, jestli se mi to podaří přepnout. Tak, čili říkal jsem obrázky nad nebo pod článkem. Čili něco takového. Máte někde políčko, do kterého nahrajete x různých fotek a zobrazí se vám to v nějaké formě pod článkem a překlikáváte v nějakém druhu lightboxu, v tomhle případě v colorboxu. Co musíte udělat? Máte nějaký typ obsahu, takže půjdete do sekce struktura, typy obsahu, v tomhle případě je to článek, takže koukneme na zprávu polí. A vidíte, já jsem zde přidal políčko nazvané galerie. S tím, že vždycky doporučuji upravit adresář souboru, do kterého se ty fotky nahrávají, tak, aby to filtrovalo nějak měsíc, minimálně rok a měsíc. Drupal 8 to už má předvolený, v sedmičce tam taková volba nebyla. Často se stávalo, že jste pak měli web, kde bylo tisíce fotek v jednom adresáři a byl problém třeba s kopírováním nebo nějakou migrací. Takže klasické formulářové nebo uzlové políčko pro přidávání obrázku. Jakmile ji máme, můžeme jít do zprávy zobrazení. A v podstatě si zapneme zprávu zobrazení pro celý obsah. A v tomhle případě u toho políčka galerie zapnuté zobrazení ve formě colorboxu, které vám tady přibude automaticky, jakmile ten modul colorbox doinstalujete. A v podstatě si zvolíte, v jakém formátu mají být ty obrázky zobrazené na stránce a v jakém formátu se mají otevírat, pokud na ten obrázek někdo klikne. Specialita novějších verzí toho colorboxu je, že vy můžete mít definován odlišný styl obrázku pro první obrázek v řadě, což se dá využít, pokud chcete udělat nějakou prohlížečku obrázku, kdy první je velký a další třeba jsou ve formě nějakých malých dlaždic pod ním. Takže to je úplně jednoduché nastavení, které když zapnete, tak vám vznikne tady tohle, co jsem tady uvedl, čili obrázky vedle sebe. Záleží, jak se to zobrazí na tom, jaké máte téma vzhledu. Ten výchozí Bartik, tuším, to zobrazí pod sebou ty fotky, takže správně byste asi měli sáhnout do tématu vzhledu. Nebo ten čistý způsob je vytvořit to odvozené téma vzhledu od toho nějakého základního, pokud nestavíte úplně web na vlastní louce. Já jsem v tomhle případě sáhl k tomu, že v tomhle ukázkovém webu jsem doinstaloval modul Asset Injector. V sedmičce se jmenuje třeba CSS Injector, ve kterém můžete doplnit vlastní styly, aniž byste vytvářeli nebo sahali do tématu vzhledu. No a pro tyhle ty konkrétní obrázky pod článkem jsem doplnil dva jednoduché řádky. Zobrazení jsem dal v pomocí toho flexboxu a potom jsem jenom nastavil nějaké mezery okolo obrázku. Takže to všichni, předpokládám, umíme. Není to nic složitého. Příklad z nějakého živého webu. Tady můžu uvést web e-kuchařka.net, kde vidíte, že je výpis nějakých článků, je tady rozkleplý nějaký recept s nějakým textem, obsahem, videem například. A tady pod ním je prostě proklikávačka fotografií, které jsou nahrané do samostatného políčka na fotky. Druhý příklad, který tady mám tohle řešení,
vypadá trošku jinak. Je to web 100 plus jedničky, kde v článku jsou obrázky zobrazené pod sebou, ale v podstatě je to pořád ten stejný princip, kdy je pomocí nějakého obrázku zobrazen náhled a ten je proklikávací do colorboxu. V tomhle případě je to, i když to nevypadá, tak je to colorbox, akorát je prostě nastylovaný, aby nevypadal s tím bílým okrajem klasicky, ale byl přes celou plochu a takhle se překlikával na další obrázky v řadě. Pokud by vás zajímal ten popisek pod fotkou, to už bych řekl, že patří do kategorie spíš těch speciálních modulů. Je to modul, mám to tady uvedeno, Image Field Caption, který vám v Drupalu, toto je na Drupalu 7, přidává kromě klasického Alt a Title atributu ještě možnost definovat textové další pole, které se může s tím obrázkem někde vykreslovat na základě šablony. Takže to byla jedna z možností. Druhá taková častá věc, jak mít na webu zobrazené nějaké fotogalerie, je galerie v článku. V Drupalu 7 každý to řešil jinak. Já jsem třeba používal řešení s modulem IMCE, což je takový ten prohlížeč obrázku, který když otevřete v editoru, tak nabízí procházení souboru v počítači nebo ve složce Site Default Files, případně jiné. A tam jste mohli v podstatě udělat to, že jste nahráli obrázek, vložili do editoru, označili jej, klepli na tlačítko pro vytvoření odkazu a napojili to třeba na nějakou větší zvětšeninu, dali tomu nějaký styl colorbox a ono se vám to pak otevíralo v tom zoomovacím okně, což je pro většinu uživatelů jednak nepohodlné, jednak pro normální lidi je to složité na naučení. Takže já jsem potom třeba přešel k modulu Insert, který do Drupalu 7 přidává možnost nahrát fotky a rovnou je vkládat do textu, můžu zkusit ukázat. Když si zobrazíme nějaký článek. Takže například tento článek, tak klasicky je tady políčko na nahrávání obrázku a ten modul Insert akorát k němu doplní takovouto rozbalovačku, kde můžu vybírat styl obrázku propojený do colorboxu, případně nějaké další, které si v tom modulu nadefinuju. A jakmile mám někde editor, nebo i běžné textové pole bez editoru, můžu některý z těch obrázků sem jednoduše vložit, dále si ho nějak sformátovat a on už je automaticky upravený, takže funguje jako odkaz na nějakou tu originál verzi toho obrázku, který se otevírá v colorboxu. To znamená, když to zobrazím, jo, tak klasický obrázek, klepnu, otevírá se v colorboxu. Drupal 8 je na tom, co se týče editace textu, trošku líp než 7, protože má zabudovaný CK editor, jak jste jistě si už všimli, a umí i nahrávat obrázky, které jsou responsivní. Problém je v tom, že ten základní nahrávač obrázků, který je v Drupalu 8, neumožňuje moc manipulovat s tím, kam ty obrázky jedou, do které složky, a zároveň neumí sám o sobě nějak ten colorbox, protože když koukneme na tady zase ten ukázkový web, pardon, tak v podstatě, když vkládáme obrázek, objeví se nám dialog, který umí nahrát nějaký soubor,
ale už tam vlastně nemáte žádné parametry nebo něco dalšího, čím byste mohli říct, že se to má třeba otevírat s nějakou třídou, kterou inicializujete ten color box nebo light box nebo něco podobného. To vkládání obrázků do textu v Drupalu 8 jde trošku vylepšit pomocí pomocí dalšího modulu, který bych řekl, možná patří do kategorie speciálních, možná ne, protože není to modul vyloženě na fotogalerii. Pokud totiž jej doplníte, tak vám ten klasický dialog, který ještě jednou ukážu tady, kde jenom obrázek a popis, umožní zadávat více parametrů. To znamená, můžete tam definovat CSS třídu IDčko a otevírání třeba do nového okna a tak dál, což se může hodit. Modul se jmenuje D8 Editor Advanced Link a případně tam modul D8 Editor File Upload, kterým můžete právě inicializovat ten color box zobrazený v detailu článku. Není to úplně možná nejpohodlnější, tak jak to bylo třeba s tím insertem v Drupalu 7. Pokud vím, tak insert pro Drupal 7 ještě není k dispozici. Existuje řešení v podobě modulu Paragraphs nebo Entity Browser, který navazuje na modul Media, jestli znáte z Drupalu 7. Jsou to řešení, které jsou funkční. Z mého pohledu třeba ten paragraf je třeba na řadu implementací zbytečně složitá věc. On vám v podstatě umožní vkládat nebo sestavovat tu stránku z různých jakoby sekcí, kde můžete zadávat buď text nebo různé obrázky. Takže obrázky v textu, ukazoval jsem tady ten web MaxiOrel, ten je ještě na Drupalu 7, na Drupalu 8 běží třeba tento web, kde nevím, jestli bych tady našel nějaký zrovna obrázek teďka rychle v textu. Třeba tady objeví se mi obrázek. Takže jde to řešit i v Drupalu 8. Tak, teď se dostáváme k něčemu, co už různé specializované fotogalerie trošku více připomíná. Já jsem na začátku zmiňoval ten modul Image v Drupalu 6, který právě v sobě obsahoval nějakou fotogalerii. Ta fungovala v podstatě tak, že jste měli termíny kategorii a ono vám to zobrazilo takový rozcestník s náhledy na nejnovější fotky v té každé kategorii a nebo galerii. Což v podstatě vy jste schopni nasimulovat krásně pomocí views a kategorií, nepotřebujete na to žádný speciální modul image. Ten postup je takový, že si vytvoříte termíny kategorií, které budou sloužit jako rozcestník v rámci té fotogalerie. Zase máte nějaký termín, máte nějaký typ obsahu, dáte k němu políčko s fotkami, připojíte k tomu políčko s odkazem na termín té kategorie pro galerie a potom už vytvoříte jenom příslušné views. Ukážeme si v praxi. Jak by to mohlo vypadat? Čili nějak takto řekněme, že Praha, Brno, Slovensko jsou termíny kategorií. Každý z nich obsahuje výpis nějakých uzlů. Takže pokud se podíváme do Prahy, je tam v podstatě jeden uzel. Pokud se podíváme do Slovenska, tak tam mám připravené tři nějaké uzly, což obsah s nějakými dalšími fotkami. Takže v podstatě mám v tuhle chvíli strukturovanou galerii, kde mám nějaký základní rozcestník, vyberu si a vidím tam jednotlivé uzly.
Přičemž každý z těch uzlů reprezentuje nějakou jakoby podgalerii. Čili vlezl jsem do Slovenska, teď si tady vyberu třeba Trenčanské Teplice, rozklepnu a už uvidím nějakým způsobem naformátovaný, nastylovaný výpis fotek v té konkrétní jakoby galerii. Takže z pohledu backendu nebo té administrace, podíváme se, mám tady kategorie, čili struktura kategorie, mám tady přidaný nový slovník, v něm mám seznam termínů, kde je právě ta Praha, Brno a Slovensko. Pokud bych se podíval do úpravy, do zprávy políček, vidíte, že u těch termínů pro ten rozcestník nemusí mít nic speciálního. Záleží na tom, jestli chci ten základní rozcestník, který mám tady, pokud bych chtěl ten základní rozcestník vždy se stejnou nějakou fotografií, tak bych asi nejjednodušeji přidal k jednotlivým těm termínům políčko na nějakou plonkovou fotku nebo nějaké logo třeba. A pak bych ho pomocí views vlastně tady zobrazoval, protože tohle je v podstatě views se seznamem těch termínů. Já to mám trošku složitější cestou, kdy se mi vlastně ty fotky tady budou měnit podle toho, která tam bude nejnovější. Takže z toho důvodu tady žádné políčko toho slovníku galerii nemám, mám tam jenom ten jejich název. No a potom, jak jsem říkal, musí mi ten typ obsahu, pomocí kterého tu galerii budu plnit. Takže když se podíváme na typy obsahu, mám tady typ obsahu nazvaný galerie a v jeho zprávě políček mám výchozí pole na popis. Mám tady pole na nahrávání fotek, což je klasické obrázkové políčko. A pak tady mám políčko nazvané kategorie galerie, což je pole typu entity reference. Když bychom koukli, jak to vypadá při přidávání, tak vy vlastně si, když děláte nové políčko, říkáte, že je to reference a termín taxonomie. Takže klasicky v podstatě podobně to bylo i v Drupalu 7. S tím rozdílem, že u tohohle políčka je řečený, ze kterého slovníku má ty termíny vybírat. To znamená, máme takhle připravený typ obsahu, kategorie a nahrávání obrázku. Nějak si to naplním, vytvořím několik vzorových uzlů a potom potřebujeme to views, které nám bude zobrazovat tady tento rozcestník, to znamená ve struktura views. Mám tady pohled nazvaný fotogalerie. Když se podíváme, jak tento pohled vypadá, tak je to pohled nikoli na uzly, ale pohled na termíny kategorií. Ve filtru mám řečeno, že to ty termíny kategorií má zobrazovat pouze ze slovníku galerie, který jsem si připravil, aby se mi to řadilo, nebo abych mohl ovlivňovat, jak to tady bude seřazené, ty jednotlivé vstupní náhledy těch galerií, tak využívám toho, že kritéria řazení dám termín taxonomie váha, čili seřadí se mi to v tom pohledu stejně, jako když mám administraci těch jednotlivých termínů, kde to můžu přeskládávat myší. No a co mi to má zobrazovat? Zobrazuji tady reprezentativní uzel, což je vlastně z pohledu toho views poslední uzel, který mám, poslední uzel, který mám vložený v tom konkrétním termínu. Čili, aby jsem to sem jako políčko dostal, musím v pokročilých nastaveních toho pohledu přidat nový vztah, který se jmenuje reprezentativ node, umí to Drupalovské jádro samo o sobě. A v ten moment mi tady přibude vlastně možnost vkládat políčka z toho nejnovějšího uzlu v daném termínu. Takže já jsem zvolil políčko fotky z toho daného uzlu.
No a mám tady z termínu taxonomie, který v podstatě jako primární zobrazu zobrazené jeho jméno. Takže tím jsem docílil, že mám tady ten rozcestník. No a potom, když vlastně na něj kliknu, tak mě se to směřuje přímo do výpisu jednotlivých uzlů v tom daném termínu. Abych to tam mohl nasměrovat, tak v podstatě u termínu taxonomie jméno klasicky stačí provázat to na termín taxonomie, abych z toho měl odkaz. U toho obrázku je to trošku složitější, protože tím, že já to zobrazuju z toho obsahového uzlu, tak mě to neumí směřovat přímo do toho seznamu těch uzlů v daném termínu. Takže tady já musím ten obrázek říct, že nebude nikam odkazovat, ale protože jsem si do pohledu jako první přidal IDčko termínu a vím, že každý termín je v Drupalu na adrese taxonomy/term/číslo toho termínu, tak já můžu u toho políčka s fotkou říct, že chci přepsat výsledky, udělat výstup jako odkaz a vlastně tady napíšu to taxonomy term lomeno nahrazovací vzorek, který mi tady Drupal říká, co všechno můžu použít a já v podstatě použiju to IDčko toho termínu. Takže to je vlastně ke konstrukci toho základního rozcestníku. Když se do něj podíváme, čili vlezeme na výpis uzlu v daném termínu, tak vidím jeden uzel, druhý uzel, třetí uzel a tak dál. A teďka já bych chtěl nějakým způsobem upravovat tady ten výpis. Je to klasické views, nebo je to klasické views z kategorie složené nebo z uzlu v daném termínu. Podle toho čísla se to řídí v URL adrese. Ale pokud já bych chtěl do tohoto pohledu nějakým způsobem sáhnout a upravil ho, třeba změnil řazení, změnil to, že se tady budou zobrazovat fotky až pod popisem a tak dál, tak musím počítat s tím, když se kouknu do views, tak musím počítat s tím, že tímhle zásahem bych upravil úplně výpisy úplně všech kategorií, ať už patří do té galerie nebo do nějakého jiného slovníku. Jo? Tohle views nám v podstatě definuje výpis termínu taxonomie. Vidíte, že je to na té adrese taxonomy/term/číslo toho termínu. A já prostě nemůžu upravit tenhle ten výpis, protože bych ovlivnil výpisy úplně všeho. Takže z toho důvodu jsem do Drupalu 8 přidal modul nazvaný Taxonomy Views Integrator, který v momentě, kdy tam dáte a půjdete do úpravy nějakého slovníku, to znamená struktura, kategorie, a tady dáme upravit slovník, tak ten Taxonomy Views Integrator mě zde přidá další nastavení u toho slovníku nebo třeba i jednotlivých termínů. A já mohu říct, že výpis věcí v tom daném slovníku nebo v těch daných termínech tohoto slovníku nebudu zobrazovat tím základním viewsem termín taxonomie, ale viewsem taxonomie galerie, který jsem si vytvořil tím, že jsem ten základní pohled jednoduše zduplikoval. Takže výsledkem je, že já mám v podstatě dvě různé views, všechny jsou na stejné adrese, jako by slyší, ale podle toho, co mám v tom taxonomy views integrátoru nastavené, tak se mi aplikuje jedno nebo druhé views. Takže tam jsem si naklikal, jak to má vypadat. Mám v podstatě výpis věcí v té jakoby podkategorii, no a zbytek, když to někdo rozklikne ten daný uzel, tak už je klasický nastavení zobrazení toho daného uzlu, ve kterém jsou potom nějaké fotografie. V praxi
kromě toho, že to mám tady na tom testovacím webu, tak v praxi to může vypadat třeba nějak takto. Je tady stránka s nějakou nabídkou kurzu, kde právě to Vuse definuje výpisy jednotlivých termínů. Takže když se někdo chce podívat na, řekněme, kurzy kresby, rozklikne si ten daný termín, načte se mu seznam jednotlivých uzlů, každý má zobrazenou jednu tu fotografii. V momentě, kdy ten uzel rozklikne, tak v tomhle případě uvidí takové dlaždice se seznamem všech fotek v tom daném uzlu. K dokonalosti by tomu možná chybělo nějaká drobečková navigace, abych se mohl vrátit jakoby o patro výš. Podobně řešený, toto není vyloženě fotogalerie, je to výpis nějakých produktů, ale je to stejný způsob. Mám prostě nějaké kategorie, v tomhle případě Bobka, Dosan a tak dál. Mám v nich nějaké uzly, každý má nějaký obrázek a mám jakoby rozcestník té galerie, který mi potom zobrazí teprve jednotlivé ty produkty v tomhle případě a v nich pak už vidím nějaký detail. V tomhle případě tady je to detail, ve kterém je nějaký text a je tady použitá ta galerie v fotech pod článkem, kterou jsme měli v podstatě na začátku. Další možností je vytvořit rozcestník rovnou pomocí těch uzlů. To je vhodné v případě, kdy ty galerie nechcete třídit do kategorií, víte, že jich na tom webu nebude příliš, ale nějaké tam přesto chcete mít a nechcete mít prostě jenom jednu dlouhou nudli s fotkama. Typicky třeba to může být nějaká mateřská školka, kde dají za rok 2-3 galerie, ale chtějí je zobrazit nějakou přehlednější formou. Tohle z toho uděláte jednoduše tak, že prostě budete mít pohled na uzly, ve kterém řeknete, že z uzly zobrazíte jako klasický úvodník nebo sadu políček a nějakým způsobem to nastylujete. Takže když se podíváme na příklad, který tady mám připravený, tak doufám, že uvidíme. Mám tady nějaký rozcestník pomocí uzlu, to znamená, mám definovaný pohled, který mě zase zobrazuje ty stejné uzly, které mám tady v tom kategorizačním rozcestníku, akorát i tady vidím rovnou už všechny ty uzly pod sebou, s nějakým třeba stránkovačem, a v tom daném pohledu teď nedostanu. V tom daném pohledu mám řečeno, že. Že zobrazují uzly typu galerie. A v podstatě tam mám řečeno, že se má objevit nadpis 4 nejnovější fotky, které jsou v tom uzlu přiřazené. A v momentě, kdy to někdo rozklikne, jak ten nadpis, tak ty obrázky nebo odkaz do celé té galerie, což je vlastně odkaz na zobrazení uzlu, tak už klasicky vidí celý ten uzel a v něm nějakým způsobem naskládané ty fotky. V praxi, když to nastylujete nějak rozumně, může to vypadat třeba takhle. Tenhle ten web má tady nějakou jednoduchou fotogalerii referenčních zahrad, které dělali. Takže vidíte, že vždycky co řádek, to jeden uzel v podstatě. Pomocí Vuse je tady zobrazený nadpis toho uzlu, odkaz na zobrazení toho uzlu a x, raz, dva, šest, sedm vybraných fotek z toho uzlu. V tomhle případě si řekli, že ty náhledy fotek nepovedou rovnou do detailu té jedné galerie nebo do detailu toho uzlu, rovnou se zobrazí v colorboxu. Pokud by si někdo tu galerii chtěl prohlédnout celou, tak pak si ten uzel v podstatě rozklikne a tam těch fotografií může vidět více než tady těch 7 nebo 8 vybraných.
Úplně stejným způsobem to mají řešené i na dalším webu, kde je zase prostě nějaký výpis fotek a nějakým způsobem seřazený. Tak nebudeme čekat na načtení. Další věci už jenom spíš řeknu, jak jsou řešené teoreticky. Znáte masonry v Mřížku? Jo. Masony je takové, nevím, teďka to zavedl nějaký zahraniční web, kdy máte výpis nějakých jakoby dlaždic, ať už jsou to fotky nebo třeba uzly, a není to jakoby zarovnané vždycky na jednu celou čáru, ale skládá se to cikcak vlastně, tak jak když máte třeba parkety na zemi nebo něco podobného. Pro Drupal existuje modul Masonry Views, který vám tohle dovolí vlastně uzly takhle poskládat do té mřížky. Je to ideální právě pro ty galerie, když vytváříte a nechcete fotky ořezávat na přesné obdélníky, ale chcete mít prostě fotky zobrazené jedna na stojáka, jedna na šířku a tak dál. A tím masonry se to vlastně hezky poskládá, aniž by tam zůstávalo nějaké bílé místo mezi těma fotkama. V praxi to tady mám ukázané na webu z Czech.cz, což je takový projekt výpisu různých jakoby věcí, které se vyrábí v Česku. Vidíte, že některé uzly jsou zobrazeny jako malé, některé jako větší, a všechno je to v podstatě poskládané tak, aby tam nezbývalo nějaké prázdné místo. Takže jednoduše stačilo zapnout ten modul Masonry Views a tam, kde v pohledech nastavujete zobrazení jako neformátovaný seznam, tabulku a tak dál, tak se akorát řeklo, že se má zobrazit to masonry. No, aspoň doufám, že se to takhle čte. Dalším příkladem specifickým, co se týče galerii, jsou různé e-shopy. Tam v podstatě nemusíte vymýšlet nějaké extra složité řešení. Zase stačí si nějakým způsobem pohrát s tím, jak jsou ve Views nebo třeba s modulem Display Suite poskládané fotky. Zvolil jsem třeba tenhle ten příklad, to je web nějakého zahradního nábytku, kde je prostě řečeno, že políčko s fotkama se má zobrazit ve formě nějakých čtverečků nebo dlaždic a jednoduše je to provázané do color boxu. Tady se mi to načítá pomalu, že to zatím přeskočíme. Jiným příkladem je třeba tenhle ten e-shop, kde zase pomocí Views je udělané políčko se seznamem fotek nahraných v obrázkovém políčku tohoto daného uzlu. A je tam použit modul nebo javascriptový kód Elevate Zoom, který dělá tady tu lupu, když najdete vlastně na obrázek. Javascriptem pak se akorát překlikává zobrazení toho, kterého náhledu. Pokud jedním z důvodů, proč těch modulů nemít na webu moc, nebo neskoušet nejrůznější moduly na fotogalerie, je to, že se nemusí spolu snášet. Takový typický příklad, který jsem řešil v nedávné době, je na webu www.aaaakce.cz, kde je nějaký výpis letáků. A je tam nasazený modul, nebo javascriptový kód, Image Lazy Loader, který dělá to, že vlastně načte se stránka a obrázky se do ní načítají dynamicky až podle toho, jak uživatel scrolluje a ten obrázek je vidět. A požadavek byl takový, aby tam byl i ten Elevate Zoom a mohla si tam dělat tady tahle ta lupa. Na obojí jsou v Drupalu moduly, nicméně v momentě, kdy se zapnuli, tak myslím, že nefungoval buď ten Elevate Zoom, ta lupa, nebo ten Lazy Loader, nebo jedno z toho prostě nefungovalo. Důvod byl ten, že si to zkrátka nerozumělo. Ten Elevate Zoom, ta lupa, chce nějaký kód v textu,
nebo v kód HTML, který pak zajišťuje nějaké atributy, podle kterých ten JavaScript funguje, a ten druhý modul, který ty obrázky zobrazuje, prostě zase pracoval jiným způsobem a fungoval jenom s tím dynamickým načítáním. Takže řešení v podstatě bylo zapomenout na ty drupalovské moduly, sáhnout na ten výpis těch obrázků z toho Vue s jednoduše JavaScriptem a vlastně nějakou doplněnou knihovnou, která dělá to, že v momentě, kdy ten lazy loader vlastně donačte a jak sem ty obrázky na stránce, tak se tam vezme nějaký jeden atribut, předá se do druhého atributu, který už ten Elevate Zoom zpracovává, a začalo to fungovat. Takže zadání udělat z nefunkčních modulů funkční jsem udělal tak, že jsem moduly úplně zahodil. Tak, na začátku jsem ještě zmiňoval EXIF, což v podstatě je stejnojmenný modul v tom Drupalu. Otázka, jestli ho považovat za ten speciální, jak říkám, nebo ne. Pokud byste chtěli dělat nějakou galerii typu tady, co má 100+1, to jsem teda nedělal já, tak tam v podstatě mají ten modul EXIF, který, když je obrázkové políčko, tak z něj dovede zobrazit různé vlastně parametry, které jsou v té fotce uložené. Modul se akorát zapne a ve zprávě zobrazení se řekne, který ty políčka se mají kde objevovat. Pokud opravdu chcete nějaký opravdu speciální modul na galerie, tak mám tady uveden jeden, který dělá to, že v podstatě jej zapnete a on funguje jako nikoli jako nějaký special řešení, ale jako zase běžný formátováč obrázků, takže zase pracuje s těmi políčky. Na rozdíl od Colorboxu však nedělá takové nějaké extra zoomování, jenom způsobí to, že ty obrázky nahrané v textu se zobrazí vždycky s velkým náhledem a sadou malých náhledů pod ním. Počkáme na načtení toho příkladu. Jo, takže uživatel vidí tady nějaký velký obrázek, dole si může překlikávat, na boku jsou ještě šipky, že vlastně může prolistovat x obrázků, které máte u nějakého uzlu nahrané. No a pokud si s ním pohrajete a nějakým způsobem jej nastylujete, tak dá se to třeba, já jsem to použil na jednom z e-shopů, kde v podstatě ten modul je v téhleté podobě, slouží k překlikávání obrázků, které tady mám, a ještě je navíc napojený i na ten Colorbox, takže v momentě, kdy klepnu, zobrazí se mi ta fotka vlastně ve větším formátu. Alternativy ke Colorboxu v Drupalu 7 byl Lightbox 2, v Drupalu 8 ještě není, nepoužívám, mám tady poznámku, že je ošklivý, je na druhou stranu docela populární, záleží na vás. Pretty Photo je to něco podobného jako Colorbox, s tím, že on vám při tom prohlížení fotek zobrazuje ještě dole náhledy na další fotky v té prohlížené galerii. Shadowbox je v podstatě jinak nastylovaný Colorbox a tak dál. Takže to je asi k těm jednoduchým fotogaleriím v Drupalu bez teda speciálních fotogaleriíních modulů všechno. Jaké dotazy? Tak